Dneska se podíváme do krajiny cyklistům zaslíbené. Mrkneme se totiž na Šumavu a když řeknu název obce, kam míříme, netřeba už nic dodávat. Bude to Srní. Šumava je moje zamilovaná oblast a tak jsem si přivstal a hltám kopce okolo Srní už rovnou z balkónu pokoje. Je to taková motivační podívaná, už se nemůžu dočkat, až se vydám do zdejších hraničních hvozdů, ale ještě než s tím začnu, dlužím vám dostupnost. Do Srní se lze z Prahy po silnici dostat de facto dvěma způsoby. Buď to vezmete výpadovkou na Budějovice a následně přes Vimperk, což dělá zhruba 160 km, nebo lze je také na Plzeň. Tahle cesta je sice o zhruba 20 km delší, ale až do Plzně jedete po D5 a také tahle cesta bývá méně frekventovaná. Takže si vyberte. Já už si to šinu vstříc dnešním šumavským dobrodružstvím, ale než se tak stane, logicky se na recepci ozbrojím mapou, to je železné pravidlo. No a právě nad mapou se následně zamýšlím kudy kam a jak na to. Konkurenční výhodou, kterou Šumava pro cyklisty má oproti jiným pohořím, je bezesporu schwarzenberské plavební dílo. Právě kolem Srní se nachází jeho podstatná část zvaná Vchynicko-Tetovský kanál. Jízdu kolem kanálu si rozhodně dnes nenechám ujít. Už se chystám vyrazit, nicméně schůzka s paní starostkou je zdvořilost, která se neodmítá. A jak tak koukám, v centru obce rozhodně budeme mít o čem mluvit. Paní starostko, tohle místo mám pocit, že by si zasloužilo, abych si tu helmu sundal, protože tady vlastně vzpomínáme na časy, které tady nebyly vždycky tak idylické jako dneska. Srní dneska působí romanticky, ale bylo to tady docela divoký. Na tomto místě, kde se právě nacházíme, byl původně hřbitov většinou německých občanů, který byl při výstavbě hotelu Srní, mám za to, že v roce 1984 zrušen. Pokládala jsem za velice nutné toto místo nějak zvelebit. Nazvali jsme ho Vzpomínkový park. Mm-hmm. Dominantou tohoto parku je stůl smíření, který demonstruje tři stejné díly. Celkový průměr toho stolu jsou 3 metry. A má to znázorňovat spojení třech národností, který stovky let žili v soužití a takovou nevhodnou dobou byli násilně roztrženi. Kolem nově opraveného kostela, který, všimněte si, je z návětrné strany opatřen šindelem, se ještě jdem podívat do Ička. Je to jen pár kroků, které se určitě vyplatily. Dětský koutek a různé hry pro děti, to vše je zde pojato dost velkoryse. A jako mokrá varianta se návštěvníkům Ička může hodit. Pavlo, čekal bych tady u vás na Srní, že budete mít Srnce, ale vy pořád tady hrnete vlka, čím to je? Tak, je to spolupráce s Bavorským lesem a je to jakoby týrešová. My máme vlka, Kašperské hory mají medvěda, Železná Ruda má, myslím, rysa. A proč vy zrovna máte vlka, když jste Srní? Protože tady bude vlčí obora. Jo, takhle. Měla by se rozkládat, bude dlouhá, myslím, že od Rokity na Srní. Doufáme, že příští rok se otevře. Vlčí stezku si na Srní můžete dát už teď. Několik jejich zastavení je rozprostřeno v bezprostřední blízkosti obce pod horou Spálený, v délce zhruba 900 metrů. Takže to zvládne opravdu každý, malé děti nevýjímaje. Já už teď ale opravdu razím na dnešní velký výlet, který odhaduju tak cirka na 50 kilometrů. Kolem stylové budovy místní správy Národního parku Šumava zvolna opouštím obec, abych se záhy napojil na cyklostezku vedoucí jak jinak než kolem plavebního kanálu. Tímhle způsobem by těch 50 kilometrů uběhlo hladce, inu jako voda. Inženýr Rosenauer asi před více než 200 lety při projektování této unikátní technické památky na cyklisty nemyslel, ale jako by se stalo. Dnes je cesta kolem veledíla pro cyklisty pravým požehnáním. A když už jsem u toho žehnání, jen několik kilometrů za Srním si udělejte odbočku, která stojí za to. Pouhých 500 metrů od kanálu najdete znamenité místo zvané České Lurdy. Oficiálně se to zde však jmenuje Hausvaldská kaple. Tohle místo vždycky dávalo velkou energii a udály se tu údajně i mnohé zázraky. A už je to tedy skoro 200 let, co tady obec Srní vystavila první kapli v roce 1820. Během doby přibyly další 3, ale v 50. letech byly rozbořeny a totálně srovnány se zemí. Po lehkém osvěžení u Hausvaldské kaple se mi hned šlape líp. I když, ruku na srdce, možná je to tím, že teď jedu dost z kopce. Opět se napojuju na kanál a čekají mě opravdu okouzlující kilometry. Dřevo už se tady dávno neplaví, ale starosti vám při šlapání kolem kanálu uplavou téměř jistě. Idylku jízdy podél vodního díla mi narušuje až náhlý odklon vpravo směr Třijezerní slať. Stoupání v délce řádově 3 km je to řádné, nicméně utěšuju se tím, že co mě čeká, bude stát za to.
Vždyť jestli něco k Šumavě patří zcela neoddiskutovatelně, jsou to právě slatě, které do značné míry ovlivňují ráz téhle krajiny. Zatímco Srní je ve výšce zhruba 800 metrů nad mořem, tady už jsem se propracoval do výšky přes 1000 metrů, nicméně stoupání už je za mnou a naopak přede mnou se otvírá úplně jiná Šumava než doteď. Slatě jsou bezesporu jedním z fenoménů, které dělají Šumavu Šumavou. Jsou tady už 15 000 let, začaly vlastně se formovat na konci poslední doby ledové a najdete tady takové zvláštnosti, jako jsou třeba masožravá rosnatka okrouhlolistá nebo drobné kleče. Připomíná to tady vlastně tak trochu severskou tundru a tajgu a jsou to místa, která byste neměli minout. Od vysoce ceněného biotopu Třijezerní slati, která se nachází ve výšce téměř 1100 metrů nad mořem, se chystám do míst, která jsou naprosto pohádková. Meandry Roklandského potoka nad Modravou, to jsou prostě úžasné scenérie. Inu, pojďte se přesvědčit spolu se mnou. Už táhlý sjezd v délce asi 1,5 kilometru, který mě přiváží do téhle idyly, nemá chybu. No a prostorné louky sevřené lesem mezi Modravou a Roklany, mezi nimiž se nesčetnými zákruty klikatí nejprve tmavý a posléze Roklanský potok, to je pro mě prostě symbol Šumavy. Na místě zvaném Javoří Pila lehce posvačím a doplním tekutiny, protože následuje poměrně ostré stoupání směrem k Poledníku. Po nejprudším stoupáku následuje nenápadná odbočka vpravo na Oblík. Tu možná spousta lidí mine, neb Oblík není zdaleka tak známý jako Poledník. Posledních asi 500 metrů k Oblíku už není na kole zvládnutelných, takže šlapete do kopce kosodřevinou a kde nic tu nic, o výhledy nezavadíte. Nicméně na konci čeká tahle nenápadná skalka. Opravdu stačí dostat se těch pár metrů nad terén a čeká vás mimořádný zážitek. Dneska jsem vázal na Oblík, protože z něho máte naprosto famózní výhled, vlastně v úrovni 360 stupňů. Na každou stranu něco vidíte. Můžeme začít od Srní a vezmeme to přes Zhůří, Antigl, Boubín, nádherný Luzný, ta kamenná homole za mnou, až vlastně přes Mokrůvky a Roklany, ty jsou hned za námi. A třeba právě Roklany nevidíte nedalekého Poledníku, který je na dosah a mnozí tvrdí, že z Oblíku je možná lepší výhled než právě z proslavenějšího Poledníku. Z Oblíku je pochopitelně třeba se běhnout zpět ke kolu a následně dojet po Polňačce zpátky k vojenské hraniční signálce. Po asfaltu už není zbytek stoupání problém. Končí po chvíli, a to u odbočky na Poledník. Já se však po staré bavorské cestě k Poledníku nevydám, pokračuju dál, nicméně o rozhlednu vás neochudím. Jedná se spíše o rozhledničku, ovšem fungonovou a čerstvě otevřenou. Tak se nechte na místě bývalých zelenohorských chalup slákat. Tenhle pohled by se dal nazvat reklamou na Srní, které je usazeno přímo pod námi. Nad ním, naproti nám, se tyčí Zhůří a vpravo také výrazná špička hory Antigl. Po kochání mě čeká luxusní padák v délce několika kilometrů, s jehož pomocí se už kvapem blížím zpátky do Srní. Pod hřebenem nastupuji na kvalitní a nově udělanou cyklostezku 33, která nyní spojuje Prášily až s Železnou Rudou. Závěrečný sjezd mě přiváží už zpátky do Srní. Na divokrásné Šumavě je občas trošku problém, že po návratu není moc co dělat. To ovšem neplatí o Srní. Tak ku příkladu si tu můžete po cyklistice zajít do sauny či na masáž, to problém rozhodně není. A kdo dává přednost, abych tak řekl, vnitřní regeneraci, ten se může stavit prý vůbec nejmenší pivovaru v České republice. Srňské bowlingové dráhy nakonec zlákaly i mě, tuhle aktivitu by to v mém případě chtělo ještě trošku vypilovat. Na to už jsem, přátelé, síly nenašel, naopak jsem je šel spíš nabrat. A trošku se po 50-kilometrovém cyklovýletu protáhnout v bazénu. Krytá 25, to je skutečně velký srnský bonus, který byste jinak na Šumavě jen těžko pohledali. Poslední dojem, který si ze Srní, tedy bývalého Réberku, odnesu, bude gastronomický. Že na Srnčí nedošlo, mi však nevadilo ani v nejmenším. To by snad v těchto končinách bylo i tak nějak proti bontonu. Loučím se Srním a se Šumavou, ale jak se tak znám, nebude to nadlouho, protože Šumava mě prostě přitahuje a doufám, že dnešní díl přitáhnul i vás sem do těchto končin, které prostě z hlediska cyklisty nemají chybu. Užijte si to tady a abych nezapomněl, detaily o dnešním dílu si přečtěte v Mladé frontě dnes v sobotní příloze. Mějte se fajn a příště se na vás budu těšit.